Zdravím vás u dalšího videa, tentokrát z Malevillu, který jsem měl předloni, ale uvařil jsem se tam ve vedru, tak jsem si chtěl letos složit reparát, že pojedu rozumně hlavou, že pojedu nějaký průměrný vaty, tepy, abych to dojel a zlepšil si čas, jenže člověk míní, počasí mění, předpověď se před závodem rapidně zhoršila, některý lidi to odpískali a ani se jim moc nedivím, jenže Louda je blázen a nejenom Louda, bylo tam dost lidí, prostě na horáku přijedem všechno, takže jsme to neodpískali, ale jsme. Původně jsem chtěl video vypustit bez nějakého úvodního a závěrečního povídání, i protože to moc neumím, ale tohle video si to myslím zaslouží, protože ten terén, co tam byl, dílka, náročnost i časová, to prostě bylo docela peklo, a takže jsem trošku přehodnotil cíle na tenhle ten závod. První cíl byl zkusit to i tak dojet bez těch křečí, to jsem měl v plánu i do dobrýho počasí. Za druhý nezrakvit se a za třetí v mezích možností si to plus minus nějak užít. Když už tam jedu, tak to přece není za trest, ale abych si zajezdil na horáku. Bohužel jsem se klasicky jako před většinou větších akcí moc dobře nevyspal. Spal jsem asi 5 hodin. Ráno jsme měli budíka po 4. hodině. Kolem 5. jsme vyráželi, aby jsme to stihli na start. Klasicky jsem odflákl přípravu a nějaký servis, takže jsem na startu zjistil, že mám docela prázdný přední kolo. To jsem nakonec nějak dofouk, pro změnu jsem to asi přefouk. Takže jsem se na tom kole necítil úplně nejlíp, kor ještě v těch podmínkách. No a v průběhu závodu, nevím přesně odkud, ale prostě se mi nějak zamkla vidlice. Občas se možná otevřela, nevím, musí se oservisovat. Buď půjde opravit, nebo se koupí nová. V takových 3/4 závodu mě začaly hrozně bolet zápěstí, že možná i kvůli tomu jsem ty sjezdy jezdil tak nějak jako pomalejš, opatrnějš, ale aspoň jsem se nezrakvil. Bohužel uvidíte sami, že kvalita videa je celkem mizerná, se vždycky snažím, aby to trošku vypadalo, ale v tom bahně prostě to nejde. Řešit, aby se člověk nevysekal, totálně zadělaný, úplně všude, a k tomu ještě čistit kameru, takže je to takový ušmudlaný, zablácený. Dostala se voda a bahno do mikrofonu někam, takže zvuk je taky na nic. Ale aspoň to ukazuje reální podmínky na trati, jak to probíhalo. To nemá cenu nějak přikrášlovat. Tak jdeme na to. Tak jdem na to, jo. Jdem na to. Počasí pohodový. Už jim na co jsem zapomněl, na opalovací krém. Tak tomuhle se říká hurá na start. Tak ještě, že mám ty blatníčky vepředu i vzadu, to přejedu krásně čistý do cíle. Je, teď jsem si měl pěkně. Trošku. Já myslím, že to stejně bude za chvíli úplně jedno. To je veselo před startem, o nás ten humor přejde. Kde máš kameru? Čau, ať to jde. Já točím zezadu s Rágory. Tak ať to jde. Ať se daří, čus. No, ještě tak za 8 hodin. Zrazenáctkou Honza Sproš, 17. Japonský biker
Tak kumpičku jsem tam nenašel, tak si to dofouknu, když tak někde na trase, až bude servis, snad tam dojedu. Už jedem. Teď už se fakt jede. Myslím si, že si v lese ještě v klidu odskočím, že času na to bude dost. Odjíždíte největší zabijáci dnešního dne! Tak určitě, ty vole. Samozabijáci. Tak a s námořnickou rozlohu. Tak abych to odjel. Ideálně bez křičí. Loni jsem vyhořel na 70. kilometru, protože jsem vůbec vystartoval jak na padinu. Loni ne, předloni. Tak pianko, žádná divočina. Dneska to bude dlouhý. A mazlavý. Tak nevím, jestli tam něco bude vidět. Rukavice zadělaný. Bahno všude a jsme teprve na 7. kilometru. Tak takhle vypadáme ze zadu po půl hodině jízdy. Je čas na první kapsičku. Si chceš vidět své krásný čistý záda ve videu, tak si najdi na YouTube Standa Louda kanál. Standa Louda kanál? Jo. Jsem do toho věl, tyhle. Stále. Zadek nestíhá to pobrat. Dobrý, chyt jsem se. Se uvidí za chvíli, kde skončím. Ty dobrý. Furt jsem seděl na zadku, aby se vzorek kousal.
Tak kudy, vole. Třeba tudy. Už to brát tam, kde to nejde. A tady je zase něco veselýho. Tady vpravo. Tyhle šišky na mě padají. A tady kudy. Levo, vpravo, střed. Než upadnu do sraček. Pustíš mě, chlape? Prosím tě. Já to zkusím, než spadnu. Děkuji. Díky. Jo, to bude rychlý. Tak nic. Takovýhle radostí dneska bude ještě. Hurá na další kopec. Nebo možná sjest. Já myslím, že obojí bude na hovno dneska. Jo, prej rovinka odpočinek. To jsem přesně čekal, ale že přijde nějaká takováhle sračka. Když tam chlapík říkal prej rovinka odpočinek. Tak jo. Tak odpočívám. Ale já bych si neodpočinul do křoví na bok. Bych si i poležel trošku díl. Celý to asi nemá cenu natáčet, ne? Bych ušetřil baterku. Akorát, když vidím držku, tak to tam nebude, no. Co se dá dělat? Ale mohl bych ty držky počítat, zatím je to za 0 bodů. Protože nedržíš radši hubu, to zase zakřikneš, ale znáš to. Vždycky něco řeknu a ono se to do 5 minut stane. No tam stejně asi nebude moc vidět přes ty hovna. Je to asi tahle rovinka odpočinek. Škoda, že moc nevidím. Tak to nějak vypadá, no. Takhle vypadají nožičky. Jako za sucha se to tady asi jedí trošku líp. Nehodlám to zabořit do křivy. Vidíme, jaký to koryto, ne? To je dobrý, zatím nikoho nebrzdím, ani mě nikdo nebrzdí. Když si teda nerozbil trošku přičištění kamery. Tady jsou nějaký bejkárny. Kousek srandy. Okay.
30. kilometr. Hodina 40. Nemám čím čistit kameru, všechno zadělané. Tak nevím, jestli tam vůbec bude něco vidět. Chtěl jsem říct, že jako kdyby prošel, že by se to možná umylo, ale je to docela fajn, že nechci. Chvíli. Uvidíme, co bude ještě. Jo, takhle by mi to taky šlo. Vem za to. Pravým zápěstím jedem. Nefunguje to. Mám utržený plynový lanku. Ty vole, co je tady? Do srandy, ty vole. Ale co jsem si tam škrt? Není kurva čím. Krása střídá nádheru. Zkouška kamery. Na občerstvovač se přehodil baterku. Zapomněl jsem si dolejt vodu do bidonu. Kameru jsem umyl chvíli s vodou, kde si ostatní myli kola. Ale pořád je to čistší, než v tom hrabatským plátem. Baterka teda byla lehce navlhčená, tak doufám, že to dovnitř nějak nevyskrapuje. Tak zase bahení Labuža. Jako moc to nejede. Pozad ním to nejde. Pak plevá, jo. Ajajajajaj.
Tyve, kolik tam mám těch kvaltů. To je nádhera tady. Panorámata. Škoda, že se musí do kopce. Hlavně nevět korítka. Neustřelit oklacek. Předek s citem, že ano. Ne, neposeru se z toho. Vůbec ne. Dobrý, jedu. Ještě jedu. Trošku adrenalinu, ale dobrý. A zase kopec. Tak jo, prý se máme trošku umýt. Umýjem si kola. V lijavci. Můžu? Děkudy. Čau, dík. Zkusím to. Tak po výšlapu zase jeden sjezdík. A Bésko. Chlapíka vezmu ve sjezdu a on mě pak zase někde předjede ve stoupání. Jsme si to takhle párkrát dali. Tak 50. kilometr za 3 hodiny a 18 minut. To je dobrá šichta dneska. A ještě bude. Protože to je půlka. Tak bude ještě spousta zábavy. Co jsem říkal. Jsem zase vzal. Já jich potřeboval trošku srazit tepy, ale nějak to prostě nejde, i když nešlapu. Teď mám 103 a šedé. Je, tady to znám. Tady ten odporný výjezd a pak bude sjezd a tam jsou takový dropy, neúplně příjemný. Šetřím síly. Nemá to cenu.
tam. A tím to nekončí. Do toho pustil nějak červeně. Asi bych neštval, jak jsem ho předjížděl. Už to jezdí. No já nepojedu o moc rychle. Jde hlavně o tom zdraví, které. Když už náhodou půjdu k zemi, pokud možno v takové rychlosti, aby to nebylo fatální. Je zase předjede. Ale vystoupil z korítka i z pedálu. Ať se jedou, jdu se svý tempo. Nebo se uvařím. Kurva, se mi říká. Jo. Luxusní mňamina. Já teď kudy. Kudy? Dobrý, další srajda za mnou, bez pádu, bez držku pádu. A bez běhání. Tak nezakřiknout to. Dobrý, jedu. Thank you.
Tak jsem si prošel 60. A toho jsem předloni, myslím, vyjel ze sucha. Tak nic. Potrava pro mouchy. Sprcha by nebyla. Na Malavilu, na Malavilu. Mě až sprchne. Ale boj sprchu. Tak 70. kilometr. No zatím bez křičí, tak spokojenost. Jinak bída. Hodiny přibývají, kilometry 10 ubývají. A jde nějaká buřina. Tak si třeba umeju kolo. Není to nádhera, takhle deštíček, polouce, luxus. A nezaprší, a nezaprší. Ještě nedostal blesken, třeba. Tak tady je něco špatně s přední brzdou. Proč ty vole? Já nemůžu jet. 78. kilometr. Mohl bych poprosit do tohohle bordelu vodu nalej čistou. No, čistou. Nazdar, ne, já to budu držet. To si zbytečně zaděláte. Já myslím, že mi to nevadí. Takže 80, no. Ale ten čas mi nějak nesedí. Kolikže je? 3:14.
když tu bude 15.30, 8.30 jsme startovali, takže 7 hodin. Jasně. Luxus. To možná stihnu do limitu. A ten je snad 8,5 hodiny. Tak třeba do 8 to dám. Křiče ještě nebyly. Náběhy tam jsou, ale úplný nebyly. Tak valíme dál. Hej, tady to znám. Teď jsem loni rozháněl křeč. Přední brzda je furt nemocná, furt to nějak brzdí. Ale ještě jak v pohádce. Zabržený, zapařený. Tak tohle je dobrá pousta lasáků. A mě se z toho neposle. Dnes tak tam je vidět hovno. Hurá, prej 90. Tak to už se dál ne. Tak problém číslo 2. Už je to teda asi 7 km do cíle. Snad dál. Jsem si nechal odmontovat zamykání přední vidlice. Říkal, že to nepoužívám a že to tam je k ničemu. Jenže ono se mi to nějak samo zamklo. Kurva. Přejel jsem odbočku. Si říkal, proč mě tak strašně píchá v zápěstí, bodá, bolí. Ano, to je tím, že už jedu nějakou dobu na zamčený vidlici. Nepropruží to ani kousek. Pecka. Řadí. Trochu. Standovou příjmení. Jen to řekni. Stando se tady dnes. Louda je v cíli. Spíš bahňák. Jo, jo. Žiju. První od konce. Tak jo, křeč nebyla ani jedna. Cíl splněný. Sice na hovno výsledek. Ale dobrý.
Tak kde to bude umej? Jdi na koncert rovnou. Zapařit bahňák. Že až dorazíme, že bude svítit. Jak jste to viděli, bylo tam něco vidět, ne? Přes tu hnědou barvu. Hnědo bylo všude. Teda kromě kraťasů zevnitř snad. Tam, myslím, nebylo hnědo. Aspoň si nepamatuju, že jich potřeboval na záchod. No, při tomhle tom počasí, při těchto těch podmínkách si vždycky vzpomenu na tohle krásný video. Čisto, mokro žádný nebylo, sucho, od prdele se brášil. Tak pobavil mě chlapík v cíli, že zaskočilo moje závodnické příjmení. Hele, už jsem si na to zvyk, no, co naděláš. Tak typovačka, kolik myslíte, že bylo držkopádů? No, v cíli za 8,25 hodiny. Takže svůj rekord jsem ku podivu nepokořil. A sice jsem si v průběhu závodu ke konci říkal, že tohle už asi nemám moc zapotřebí. Ale už druhý den jsem si říkal, že prostě pojedu znova, že to prostě musím dát třeba za 6,5 hodiny. Tak uvidíme časem, co bude za rok. Snad bude lepší počasí, lepší kondička a líp srovnaný v hlavě. Tak jestli se vám video líbilo, dejte like, hoďte komentář a dejte odběr, jestli chcete vidět další videa. Možná nebudou tak brutální jako tohle, ale kdo ví, co bude. Tak čus a ať vám to jezdí.